Já si neodpustím na začátek e, jeden skutečný příběh, nebo je to spíš jenom krátká historka, kterou jsem četla v nějakém časopise. E, manželka byla nesmírně nazlobená na svého manžela a vůbec nekomunikovala, jenom psala po bytě lístečky, nakup tohle, vyzvedni děti, udělej tady tohle, vzbuď mě ráno v pět. A ráno se teda vzbudila, hrozně zaspala, bylo kolem osmé, hrozně se rozčilila a na stolku noční měla lísteček Milačku, vstávej, už je pět. Tak to, to, to se mi moc jako líbilo, no. Jako, jako realita. Petr teda v tom prvním semináři vlastně mluvil o, o tom, jak jak vážné a důležité, jak vážná a důležitá je komunikace. A vlastně o tom problému, když se míjíme, když na sebe nevidíme, o tom, že jsou typy lidí, kteří, kteří jsou tak přirozeně introverti a, a nechybí jim to. A pak jsou druzí lidé, kteří zase žijí ze vztahu s komunikace a když takoví lidé spolu žijí, tak, tak, to přináší napětí a tlaky. Mluvil o tom, jak každý z nás má hlubokou bytostnou potřebu být slyšen a to v tom smyslu být porozuměn, být uh, někomu, vlastně, kdo ho pochopí, porozumí, s kým může sdílet svoje srdce, svůj život. A i když uh, i když možná to někteří popíráme, že si říkáme ne, vystačím si, nepotřebuju to, tak, tak to tak není. Když to okusíme, tak zjistíme, že, že je to něco, co nás naplňuje a že jsme stvořeni ke vztahům. Já tak docela hodně mluvím s lidmi, s dětmi, s ženami, i tak jako různě a velice často, jako slyším, ne, že by v rodinách byly přímo nějaké tragedie, Stává se, ale není to tak jako úplně vždycky. Ale, ale často, často je to, jo, máme se fajn, ale nemám například s rodiči takový ten úplně ten propojený vztah. Nemám, nemám to správné spojení. Je to takové provozní. A, a častokrát slychám o určité samotě ve vztazích, kdy opravdu jsme mezi lidmi a přitom sami. Já sama jsem vyrostla v rodině, která tak nějak by fungovala. Mám tři sestry, takže nás bylo doma uh, tři a dva je pět. <laughs> a bylo nás šest. No vidíte, no. <laughs> takže nejsem technický typ, ale to je možná i to, že já mám trošku trému, protože nejsem úplně řečník, ale v podstatě nás bylo doma jako kupa. A přitom já si vzpomínám, že jsem celé dětství vyrostla v takovém velice silném pocitu samoty, takové neviditelnosti. Možná tím, že jsem holka, e, zase jsme jakoby různí, ale, ale prostě rodiče se o nás starali všechno, jezdili jsme na dovolené a tak, ale, ale prostě... Mm, ale prostě byla jsem neviditelná, nikdo se mi nikdy nezeptal, jak se mám, nebo vždycky to bylo, přinese dějepis, vyzkouším tě, <laughs> nebo, nebo tak. A, a vidíme to s Petrem, tím, že jsme mezi lidma, tak to vidíme jako obrovský problém, že uh, někdy víc než, uh, než ten dobrý pocit z toho, když se člověk dobře nají, tak uh, mnohem lepší pocit je, když si dobře popovídá a ten druhý ho slyší a rozumí. Tak to jsem tak nějak chtěla potrhnout tu důležitost toho Petrového semináře, když mluvil o tom, jak je to důležité, mluvil o sobě. A jsem strašně vděčná, že dneska jsme někde trošku jinde, nebo dost jinde. Máme bezpečí v našem vztahu, víme, že na sebe neutočíme, lehce se nám komunikuje, ale, ale víte co? Co si myslíte, že to hlavně chtělo? Odvahu. Jako vztahy jsou intimní záležitost poměrně, pokud mluvíme o blízkosti. A každá intimní oblast, když do ní chceme investovat, tak to chce odvahu. Takže bylo to těžké, protože já taky nejsem úplně rozený extrovert, ale spíš jsem viděla, že je to potřeba, tak, tak pro mě bylo těžké to znova jak vypokládat hlavu na špalek, otevírat, otevírat, přicházet a Petr, co zase, co zase. A já jsem mnohdy neměla taky v tom moc jako cit, byla jsem jako takový trochu nosorožec, takže jsem e, se navezla, <laughs> bylo dusno, takže nevždycky jsem to vybrala. E, a užili jsme si hodně těžkých roků. Takže, takže pokud vás můžeme jenom trošku chytit v tom za srdce, nevím, každý z nás je někde jinde, někdo je úplně na nule, neumí, nezvládá komunikaci, někdo máte fajn vztahy, ale jste na té povrchní rovině, možná i v partnerských vztazích, nemůžete nebo nejste schopni mluvit o sobě, o tom, co vás trápí, dokonce i o tom, třeba za co se stydíte, nebo o svých možná hříchách, nebo o věcech, které jsou pro vás opravdu velice osobní, tak to už vůbec si nedovedete představit. A pro nás s Petrem zdravá komunikace znamená bezpečnou komunikaci a možnost jít na tady tuhle úroveň. A řeknu vám, to je něco tak naplňujícího a osvobozujícího, když Můžete přijít a říct něco, za co se opravdu stydíte, co, co jste udělali fakt blbě, a říct to tomu partnerovi. A víte, že tam najdete tu, jo? že se to nezvrtne prostě. <laughs> že ten, ten partner to udrží, chytne, a, a je to neskutečný pocit uzdravení, naplnění. Um, takové, takové prostě něco, co je velice uzdravující. A myslím si, že. Zdaleka nemluvím za sebe jako žena. Ženy to máme více. Ale myslím si, že to je, to je něco, co se týká vztahu jak mužů, tak žen, jak introvertu, tak extrovertů přijetí. A otevřená hluboká komunikace je velice uzdravující. A když ji nemáme, tak tím trpíme. A když si to třeba neuvědomujeme, tak v něčem se osobnostně zasekneme, dojdeme do určitých limitů a. A druzí to vidí, ale my možná ne. A e, Dále bych vás chtěla poprosit, abyste si vzali ty pracovní sešity. Otevřeli si to na straně 9. E, tak. Nemáme úplně moc času na ty cvičení, ale, ale můžete se k tomu doma vrátit. Cílem tohoto cvičení je zpětná vazba pro vás, abyste si uvědomili, jak vypadají moje vztahy a jak jsou pro mě, které vztahy jsou pro mě důležité a chci je rozvíjet. Týká se to blízkých vztahů. A prosím vás, napište si tam jména lidí, kteří, vám, kteří prostě jsou vám blízcí. A dále tam vidíte smajlíky a to bych, to bych ráda, abyste abyste ten smilík, který se směje, tak ano, to je v pohodě. A jedná se v pohodě, že máte osobní komunikaci, máte osobní vztah, protože je to velice subjektivní. Pro někoho v pohodě je úplně jiný level než pro někoho druhého. Jo? Takže smějící se smilík znamená ano, s dítětem, s rodičem nebo s partnerem mám osobní vztah. Ten smilek, co má rovnou pusu, tak vztah je fajn, ale nejde na osobní rovinu, prostě pohoda. A smajlík s obračenou pusou, špatná komunikace, chybí ten vztah. Tak prosím, jestli byste tomu mohli dát minutu, dvě. Nerozumíte. Aha. Ten panaček uprostřed, to jsem já. Jo? A kolem mě jsou ty nejbližší vztahy. Tam, kde chci dojít na nějakou hlubší rovinu. A význam celého toho je opravdu jenom zpětná vazba, sebereflexe, protože někdy nemáme čase ani zastavit a vlastně si takovou nějakou bilanci udělat. pustil bys mi tam první obrázek, prosím tě? Tak. Děkuju, děkuju vám za to, že se snažíte, že, že to děláte. Um, celkově vztahy jsou tak komplikovaná věc, které ovlivňuje růst spoustu dalších jakoby faktorů, ale jeden z významných faktorů je vlastně um, významný faktor k tomu, aby ty naše vztahy se zlepšily, dostaly se na úplně jinou rovinu, je společný čas a naslouchání. Trošku mě mrzí, že to slovo je takové profláknuté, ale má opravdu velikou váhu, má obrovský význam a je základ vztahu, protože poslouchání není naslouchání. A většinou ve vztazích pouze posloucháme. Sami si zkuste vybavit, nebo možná třeba, když budete. S někým mluvit, tak zkuste si sami sebe uvědomit, kolik sekund jste schopni opravdu naslouchat tomu, co ten člověk říká. Většinou se ztratíme po pár sekundách, v myšlenkách jo? nebo nás něco jiného zaujme. Ten první obrázek to je pasivní naslouchání. Jo? Pasivní naslouchání, to je vlastně jenom takové poslouchání. Je to, je to poslouchání, kdy někdo něco říká. E, myslím, že všichni se do toho tak trošku vlezeme, vypínáme, je to poslouchání, kdy v podstatě moc nereagujeme, e, ani, ani verbálně, ani neverbálně, e, neklademe otázky, nedáváme žádnou zpětnou vazbu. Takže tam není takové to. Oh, to nemyslíš vážně, ty si děláš srandu. Jo, žádné také emoce tam prostě nejsou. E, to je sice jako přehrané, ale prostě je to, je to, tohle pasivní naslouchání je prostě styl, který asi má většina lidí. Jakože druhý něco povídá a my my prostě jsme v tom někde ztracení v tom tématu. E, můj Peťa chtěl k tomu jenom dodat takovou suvku. Nebudu to, nebudem to nějak hluboce rozebírat, ale je to jenom takový příběh z natáčení. Občas, i když popravdě řečeno potom, bylo to opakovaně, byť jsem se v tom snažil jako posunout trošku, bylo to, že, že, jsme si povídali, nebo Hanka prostě povídala něco, něco ze svého jako, života, co, co, prostě mluvila a já jsem poslouchal. Já zase jako, jako, poslouchat, jako jakž takž dovedu teda, a tak jsem poslouchal, poslouchal, poslouchal a úplně mi uniklo, že vlastně mluví o něčem, co je niterné, co je zásadní. A když to, když to mluvila, mluvila, tak nějak to, to asi zdásalo, zdálo se, že se to chvíli ke konci, tak jsem jako poslouchal, poslouchal a řekl, dáme si večeři? A byl velký problém. Jo, Takže ono je to jako vtipné, ale, ale moc vtipných chvil jsme v tom nezažili. Ehm, tak ten další obrázek. Co to je aktivní účinné naslouchání? Takže já myslím, že ten obrázek asi mluví za vše. Je to, je to prostě spojení slov a porozumění. E, aktivní komunikace je vlastně komunikace, kdy, e, kdy se chceme na tu věc podívat očima toho druhého. E, našla jsem takový hezký citát. E, to nejdůležitější v komunikaci je slyšet to, co nebylo řečeno. A nebo znamená to žít chvíli životem toho druhého? Vnímat, jak se cítí, co nám vlastně tím chce sdělit. Dá se to vložit do slov empatie. Zase to zní tak žensky, což bych nerada úplně, aby se to posunulo jenom do tady tohohle ženského rámečku, protože ženy jsou přesně ty, které, o, hmm, to je mi líto... A chlapům to vůbec není vlastní, projevovat nějaké pocity, vyjadřovat pocity nebo se vůbec účastnit tohohle stylu komunikace. Ale Petr strašně hezky řekl jednu věc: Ženy možná mají požitek z komunikace samotné, a to není špatně, máme to dáni biologicky, muž je muž, žena je žena, ale Petr vlastně řekl, že on, on si nějak neužívá extra tu komunikaci. Ale užívá si tu blízkost, kterou potom spolu máme. To, že mluví o něčem a já se snažím to poslouchat, a opačně. Ale není úplně pravda, jak on říkal, všeho s mírou. <laughs> Už jsem si vyslechla celou teorii, jak funguje topení v domě a různé fáze a tak. <hým> docela jako podrobně. Takže. Um, takže jako i o tom, o tom to vlastně je, jakože že chceme znát svět toho druhého člověka a muži moc nerozumí ženám, ženy nerozumí mužům, ale já si myslím, že na Petra vůbec neudělalo dojem, že bych chtěla, že bych mu teď zpětně vlastně vyřkla všechno, co jsem se naučila z jeho semináře o topení, ale že pro něho bylo důležité vlastně to moje nastavení znát to, co zrovna řeší, čím žije, co ho zajímá a to v něm vypůsobilo něco, že jsem měla pocit, že jsem jeho přítelkyně. A myslím si, že nám, že nám to někdy chybí, protože my rádi sdílíme svůj svět s někým a pro muže je to těžší a ženy se častěji cítí sami, ale já jsem to říkala už vlastně na semináři, co byl předtím, trní v manželství, jak je velice důležité vlastně i pro nás ženy snažit se připojit se k muži a snažit se porozumět jeho světu, protože, protože získáme vlastně přítele a, a, tu, a takovou jednotu. A nikdy to není bez odezvy. A my musím říct, že i chlapy, kteří byli na tom semináři předtím, tak mi to pochválně odsouhlasili, že opravdu to tak je, že to nezůstane bez odezvy, když žena se snaží pochopit svět vlastně svého muže. I když to znamená dát spoustu otázek, jak to topení teda vlastně jako funguje a snažit se to opravdově pochopit. abychom mohli skutečně naslouchat, tak musíme ujít určitou cestu. Existují filtry, určité bariéry, které máme všichni. A říká se tomu selektivní naslouchání. A největší jakoby průšvih v těch vztazích je, že my si ty filtry neuvědomujeme, nepočítáme s nimi. A bereme to, že co slyšíme, tak skutečně takhle je. A vlastně všichni používáme určité zkratky a nasloucháme tak po našemu. Ten obrázek, který máme na té titulní straně, jsou to vlastně dva lidé, kteří mají každý svůj svět, ale v podstatě jsou to dva lidé, kteří slyšeli Například stejnou informaci, slyšeli e, něco, něco stejného, došly k ním stejné informace. A v realitě to opravdu vypadá tak, že ten, který má modré nastavení, tak to slyšel jako modrý kruh. A ten, který je do růžová, tak to slyšel zase růžově. A používáme určité filtry, určité brýle. A to, co slyšíme, je velice hodně tím ovlivněno a zkresleno. Jsou to známé věci, možná je znáte, ale řekli jsme, že budeme mluvit úplně základy a úplně jednoduché věci, a přitom věci, které velice fungují a které, které, které jsou jako skutečně, jak, jak se správně vyjádřit, které fungují a jsou pravdivé, nebo není to jenom nějaká teorie. Tak já bych ráda, abyste si otevřeli. Zase ten svůj sešit na straně 11, kde máme vlastně ty filtry. A krátce si je probereme. Takže jsou to určité brýle. Které používáme a vlastně filtrujeme přes to sdělení, které nám někdo říká. Je moc fajn si to uvědomit, ale všechno je to o dovednosti a o tréninku. Není to, že teď se dovíte informaci a najednou uh, budete věci dělat úplně jinak, ale jsou to, jsou to spíše věci, na kterých je třeba pracovat, uvědomovat si je. Domněnky. Nedostatek informací a nevyjasním si věci. V podstatě nemám. Slyším něco a to mi stačí. To jsou takové někdy ty drby, že? že někdy žasneme, když někdo něco slyší, jak málo mu stačilo na to, aby rozvinul celou, celou svoji konspirační teorii. A lidi nemají potřebu se doptávat. Jo? Takže nám stačí prostě polovina, něco slyšíme a hotovo. Předsudky. Jede mi v hlavě konkrétní film. Taky si točíte své filmy o lidech? A jede vám to v hlavě a, a pořád dokola, a pak už ani nepozorujete, jak daleko je to od reality? Názory. Když jsme přesvědčeni, že máme pravdu, neuslyšíme druhou stranu. Ten člověk něco říká, ale nám pořád jede v hlavě ano, ale, ano, ale. A, a jedeme vlastně si tu svoji notu. A vůbec nechytneme, že ten druhý člověk nám třeba chce sdělit úplně, ale úplně něco jiného. Je to prostě filtr, kterým se zablokujeme. Já jsem v tom teda musela projít jako kus cesty, protože uh, protože jsem uh, byla hrozně překvapená, když jsem zjistila, že nemám pravdu. <laughs> <laughs> že ty věci můžou být třeba jinak. Jo? A měli jsme pár takových i s Petrem zkušeností, kdy jsem se fakt snažila objektivně si projít celou situaci a uh, i z jeho pohledu se na to podívat a nakonec jsem udělala si názor, že je to tak a tak. A potom přišel Petr, my jsme měli nějaký konflikt a teď mi říkal tu svoji stranu a já jsem se cítila hrozně trapně, zahambeně, protože přestože jsem chtěla být férová, nebýt ješitná, nebýt vztahovačná a celé jsem si prošla celý kontext a nějak jsem to vyhodnotila, tak jsem zjistila, že Petr, když mi řekl tu jeho verzi, tak mi řekl vlastně informace, nebo mě doplnil ty okolnosti a já jsem musela uznat, že je to jinak. A já jsem od určité doby se rozhodla, je to už dost let, že nedělám tečky za svými názory. Já si myslím, že je fajn mít názor. Proč ne? Já vím, že můžu klidně mít i špatný názor. A proč ne? Proč bych nemohla mít špatný názor? Jo? Jsme omilní lidé, ale i když si myslím, že ten můj názor je dobrý, ale já neudělám, nedělám za ním tečky. Prostě tak to je, protože vždycky vidíme jenom vršek nějakého ledovce a neznáme okolnosti toho člověka nebo okolnosti situace a, a hrozně moc mi to pomáhá. Takže já třeba se někdy vyjádřím jasně, myslím si to a to, ale já vůbec nemám problém, když ten druhý člověk mi řekne, ty ale, takhle to třeba není, proto a proto. Já řeknu, aha, a nemám problém pokračovat jakoby v té větě bez té tečky zájmy, to, co říkáš, mě nezajímá, vypínám. To známe, že? Někdo chrlí, chrlí, nebo prostě mluví o něčem, co nás nezajímá. Ale znova je to svět toho druhého. A jestliže chci mít ten osobní vztah, tak prostě mě to zajímá, ne proto, že by mě zajímala elektřina, ale protože mě zajímá Petr. Takže, takže o tom. Dřívější zkušenost. Vím, co jsem zažila, dávám si bacha sklamání, nedůvěra, odstup, zkušenosti, Sevře se vřese nám žaludek a prostě nechceme. Očekávání. Už předem vím, co ten člověk řekne a už mám jakoby odpověď a už neposlouchám. Taky to známe, že? Máme odpovědi a už bychom nejradši to dokončili za toho člověka. Silné pocity, strach, tréma, nadšení. K těm silným pocitům hodně patří strach, to jsou velice silné obrané mechanismy, které jsou někdy nejsilnějším filtrem. Strach v různé podobě. A někdy, někdy se setkávám s tím, že například někdo něco navrhne a druhý člověk to zhodnotí, vyhodnotí, že to úplně tak nebude a řekne ty, ale víš co, já si myslím, že to nebude fungovat. Dobré, dobré, nic jsem neříkala, prostě dobré, zapomeň, nech to být. A já si říkám, ale proč? A, a může to být jednak tou výchovou, jak Petr řekl, typem osobnosti, ale taky to může být, že pokud já něco navrhnu, Petr mi to vyvrátí, tak nechci to moc rozebírat, jenom se toho chci dotknout. Tak pokud on mi to jakoby vyvrátí, tak pokud já to budu mít spojeno se svojí identitou, tak to budu chápat, že on neguje mě, moji osobnost. Takže se mě to bytostně dotkne, protože mě jakoby odmítne. Ale pokud já vlastně ty věci mám srovnané, pochopím ten problém, nebo pochopím to, že je to o problému, o, o nějaké věci, o které mluvíme. Není to osobní záležitost a mám i srovnanou vlastně svoji identitu, tak to dává obrovské bezpečí ve vztahu, protože my si vlastně můžeme na rovinu říkat, myslím si, nemyslím si. A myslím si, že právě tady tahle otevřená komunikace je určitý zdravý projev, je to je to něco, co je hrozně fajn a co by, co by, mělo být, ale má to různé i pangejty, hranice. Že? Uh, je to úplně špatně, když někdo chce útočit, naveze se, to je blbost. A já si myslím, že jsem byla takový nosorože, že jsem měla jasno a že jsem Petrovi hodněkrát jako hodně ublížila, protože prostě jsem ho úplně jako složila. Jo? A hodněkrát jsem to nevybrala. Ale to jsou takové ty škodlivé věci. Na druhou stranu jsou ježci, typy ježek, který uh, zase tou slabostí je, že cokoliv se dostane blíž, tak vystrčí bodliny. Jo? A to se potom taky špatně komunikuje. Takže to, to jsem jenom chtěla trošku zmínit, že někdy, někdy ty obrané mechanismy a to, že opravdu. Je to zablokováno, se může i týkat té naší identity, že nemáme vlastně to trošku srovnané. Tak, co potřebujeme k tomu, abychom naslouchali s porozuměním? Myslím, že jsme na té cestě došli k tomu, že opravdu to není jenom nějaká technika nebo nějaká teorie, ale že potřebujeme pro naše vztahy poslouchat s porozuměním. Že prostě potřebujeme si naslouchat, sdílet svět navzájem. Takže co k tomu potřebujeme? Umlknout sami v sobě, pořádně je poslouchat, trošku tak nějak vypnout sebe, nejsme, a ten druhý mluví. Empatie, to jsme si řekli, číst mezi řádky, Respekt, úcta, nepřerušujte. Každých 17 sekund, uh, trvá to asi 17 sekund, než někoho druhého přerušíme, podle nějakého výzkumu, což je hodně zajímavé. Jo? Pořád skáčeme do řeči a já jsem jako výborný přerušovač. Uh, schrnout pocity a fakta. Zní to trapně, ale je to důležité. Doplňte si informace vlastně jak vzniká to porozumění? Vzniká z toho, že já vím, že ten druhý mi porozuměl. To znamená, že prostě řeknu, myslel si to teda tak a tak, chtěl si tím říct a zhrnu nejenom jeho pocity, ale i fakta, které mi řek. Je to hrozně důležité. Možná, kdo se tak nějak, je to pro vás nové, tak to může znít jakoby trapně, ale ale tohle jsou věci, které prostě běžně fungují, které se používají běžně jako v praxi. Co z toho je pro tebe nejdůležitější? Takže nám mohlo vlastně uniknout něco z toho, co ten člověk chtěl říct a my zase jedeme přes svoje filtry, takže nám unikne vlastně to hlavní poselství. Petr třeba On, když jsme, když jsme dělali ty, ty pracovní listy, tak on to vlastně sázel do počítače, dělal to graficky. A on přišel a říká, e, ty, a myslíš, že je to dost výrazné? A, a protože ho znám, kdybych ho neznala, tak bych řekla, jo, je to dost výrazné. Ale to nebylo to, co mi chtěl říct. Já jsem řekla, je to krásné. A on že. <laughs> Takže je to strašně fajn, jako zhrnout, zhrnout vlastně ty pocity a a fakta, a, aby jsme si vlastně porozuměli. Tak úplně letecky, mě ten čas teda hrozně letí. úplně letecky se podíváme na cvičení na straně 12. Tohle je něco, co, co se nám zná nejdůležitější z celého toho pracovního listu. To, co jste tam měli, byla spíše pro vás zpětná vazba. Ty otázky k rodinným, k rodnému domu, pokud jste manželé, partneři, je to hrozně fajn si to udělat v páru, tak jako to dělají snoubenci. Možná budete překvapeni i po letech. Je to o zpětné vazbě, ale tohle cvičení je vlastně to, co jsem před chvíli řekla a máte to jakoby napsáno, protože je to určitý postup, který nám velice pomohl, který obecně se nějak jakoby doporučuje, nebo není to náš výmysl a hrozně moc nám to pomohlo vlastně řešit sporné situace, řešit konflikt. Kdyby, kdyby tohle jste se si nějak osvojili, vložili do svých vztahů, tak věřím, že by to velice významně posunulo vaši komunikaci. Takže je to cvičení, kdy každý z dvojice. Teď mluvíme o párové komunikaci, kdy si to můžete vyzkoušet, ale jinak je to princip, který se dá běžně použít, i, i když ten druhý třeba o tom neví. Uh, vezmete si problém, o kterém jste dosud nemluvili a který je třeba nějaký sporný. A teď jde o to, že ten, kdo předkládá téma, sdílí, co si o celé záležitosti myslí. Naslouchající jej vyslechne a vlastními slovy zopakuje, co slyšel. Uh, dělali jsme to i tak, že hrozně důležité je ten, kdo vlastně to téma přinesl, tak něco drží v ruce, nějakou propisku. Znova říkám, zní to trošku hloupě, trapně a přitaženo za vlasy, ale není to tak. Když jsme to dostali do praxe, je to přirozené, běžné a velice nám to pomohlo. Takže Petr třeba přinesl téma, držel propisku a je to proto, abychom si neskákali do řeči, abych věděla, že nebudu prostě, ale já, ale já. Ale on mluví a já poslouchám. Takže on vyloží celé to, co má na srdci. Já naslouchám. A zeptám se, co z toho považuji za nejdůležitější, co, co si vlastně řekl. Jo. Zopakuju to. Pak se zeptám, co chceš udělat v celé té záležitosti, co, co prostě v tom jakoby navrhuješ. Jo. A on to znova řekne. Co chceš, abychom udělali společně a nakonec se zeptá, co chceš ještě dodat něco dalšího? Chceš ještě říct něco, co mi ušlo, na co jsem jakoby zapomněla. A, a vlastně tohle je jakoby takový trošku postup, kterým jsme se naučili vybruslit z těžkých situací. A to v podstatě úplně jednoduchý. To, že jeden mluví, já poslouchám a řeknu, zhrnu, co jsem slyšela, chceš ještě něco důležitého k tomu dodat? A ono to není úplně lehké, když třeba mluví o věcech, které mě se týkají, nebo uh, kdy mi vlastně říká na mě jakoby špatné věci, kdy to prostě musíme snést. Ale tohle je něco, co nám velice pomohlo posloucháme jeden druhého a potom vlastně si vyměníme tu pozici a zase Petr poslouchá mě a já se celé vyjádřím, jak jsem to myslela a je to o tom účinném naslouchání a to velice, velice nám pomohlo. Neskáčeme si do řeči a vlastně nešmodrcháme a, a velice nám to pomohlo, to už jsem říkala. V podstatě, když se jedná o... Konflikt tohle je naslouchání, tohle jakoby je takové cvičení naslouchání i v praxi. To se nemusí týkat konfliktu. Někdo mluví, poslouchám, zhrnu, dojistím. Doj... Pardon, já už jsem mota nějak jazyk, se musím napít. Nemusí se to týkat ani konfliktních situací, jde to o tom jenom vyjasnit si věci, že slyšeli jsme to, co ten druhý nám chtěl sdělit a zároveň jsme měli prostor být slyšení a ten druhý nás chtěl pochopit. Pokud se to týká konfliktu, tak je to těžší, protože emoce vzduchem lítají, jiskří a k tomu je důležité vybrat vhodný čas, takže desátá hodina večer opravdu není jako dobrá. To je takové pravidlo: jakmile je deset večer, běžte radši spát a domluvte se, kdy si sednete a promluvíte si o celé věci. Stejný způsob naslouchání, řekneme si to, kolikrát opravdu to bylo velice emoční, kdy, kdy to bylo složité, kdy jsem slyšela věci, které jsem nechtěla slyšet stejně tak opačně, ale protože chtěli jsme to vyřešit, tak, tak je to nutné. A e, nám, v tomhle nám pomohlo. E, Vašku, mohl bys si mi tam dát, prosím tě, až ten další obrázek, kde jsou ty postavičky s těma kostkama? Jo, a v tomhle nám velice pomohla jedna věc, to je možná taky takový nástroj, který bychom vám rádi předali, takovou kopačku. Běžně ve vztazích je, že jedeme proti sobě a emoce lítají a vlastně chceme být hrozně slyšení, co my teda máme. A zablokujeme se, ten druhý mluví a chce být taky slyšen. A... V tomhle nám moc pomohlo uplatnit ten princip naslouchání, to, co, jsem, co jsme si prošli v tom sešitě. Možná jsem to trošku zašmodrchala, omlouvám se, ale když si to v klidu projdete, tak to bude možná srozumitelnější. Ale jedna důležitá věc, my jsme se snažili ten problém pojmenovat a dát před sebe. Předtím to byla spíše taková válka. Vášku, prosím tě, obrázek předtím. Já trošku přeskakuju. Takže jeli jsme proti sobě a mnohdy se jednalo o malichernosti, protože velký konflikt a zásek klidně může vzniknout i z hlouposti, z blbosti, z nedorozumění. To vůbec nemusí jít od podstatné věci. Jo? Takže jedeme proti sobě, ale e, na tom dalším obrázku, teda zpátky, my jsme si to pojmenovali po tom, co jsme se vyslechli navzájem, vyrušili jsme ty filtry, obrané mechanizmy, protože třeba ten druhý může mluvit o něčem a říkat vám, že jste ho zranili, ale vy si toho vůbec nemusíte být vědomi. Jo? Takže vlastně posloucháte bolesti toho člověka, ale vůbec tomu nemusíte rozumět. V tom je to složité. Vyslechnete se. Ale jakmile pojmenujete skutečně problém, tak ho dáte před sebe. My jsme vždycky seděli na sedačce a tak to mám spojené s konferákem, že jsme ten problém postavili na konferák. A najednou se stane, že vlastně my už nebojujeme proti sobě, ale jsme zaměřeni na ten problém a vlastně řešíme ten problém. A ta naše energie jde do řešení problému, který jsme si pojmenovali je to hrozně jednoduché. Není to vlastně žádná věda, co jsem teď řekla. Ale můžu vám říct, opravdu skoro 20 let sloužíme v pastoraci. A prostě tyhle základní věci vůbec nefungují ve vztazích. Opravdu vůbec nejsou. Takže kdyby, kdyby tohle jenom jsme začali dělat, tak to velice zvyší prostě efektivitu v našich vztazích. Co když ten druhý nespolupracuje? nebyl na semináři. <laughs> Vůbec to nevadí, protože to učí efektivní naslouchání, když ten druhý nějak zuří nebo je rozrušený, tak tím, že popřete trošku sami sebe, zatlačíte trošku sami sebe dolů, protože to není o nás jenom, že? A dáte prostor tomu druhému člověku. On má důvod, proč se zlobí. Třeba to, Třeba i se zlobí úplně špatně. Třeba vy si říkáte, to je ale úplně blbost, ale to je třeba pro něho důležité. On funguje jinak. A vy potřebujete porozumět, proč on se zlobí, co ho zranilo. Tak tenhle způsob vlastně funguje, i když ten druhý člověk nechce, nechce úplně nějak spolupracovat. Když vy ho vyslechnete, on se, on se tak nějak i jakoby sklidní a mnohdy se dá jednat. Mám, mám úplně tu zkušenost, že pak se dá domluvit, protože on se cítí uznán, vyslechnut a dá se komunikovat. A v podstatě se dá problém vyřešit. Hledejte řešení a modlitbu. Některé problémy mají dlouhé řešení, složité řešení. My jsme se hodně snažili se i spolu modlit a někdy to bylo opravdu... My jsme se snažili se chytnout, obejmout. Já jsem byla tak naštvaná, že se mi tak třepala ruka, než jsem, než jsem Petra objala. Já jsem chtěla spíš jako praštit, než obejmout. Ale my jsme se rozhodli, že se spojíme a, a modlili jsme se spolu a... Můžu vám říct, ne, nebudu to opět nějak moc rozebírat, ale některé věci nemají úplně třeba přirozený základ. Tím, že někdy sloužíme Bohu, tak nám se kolikrát stalo, že obrovské nedorozumění problémy. My jsme se modlili a najednou atmosféra se úplně změnila, jako by se vyvětralo a nebylo co řešit. Nebylo to často. Ale velice výrazně se nám to stávalo, že modlitba udělala úplně průlom a my jsme věděli, že to není úplně jenom přirozený konflikt. Um, odpuštění. K tomu mám napsáno prosit za odpuštění a odpustit. Neprosíme za odpuštění, když jenom když cítíme vinu, ale když druhému ublížíme. A to zjistíme, když budeme poslouchat skutečně i bez těch filtrů. A, a někdy my vůbec nemusíme tušit, že jsme tomu druhému ubližili a nemusíme si to ani, ani tomu nemusíme úplně rozumět, co v něm proběhlo. Ale když on nám to řekne, tehdy se mě úplně dostala, tohle mě úplně sejmulo, tak já i když to nechápu, ale, ale já se mu omluvím. Ne proto, že, že jsem to pochopila a vidím vinu, ale protože jsem mu ublížila. Tak ještě, ještě bych vás chtěla navést do pracovního sešitu na stranu 10. to už vám vyjde tak na doma. A jak jsme říkali na začátku, i ta kopačka, i když je z Fiskaru, i když je k ní perfektní nějaký návod, tak pokud, pokud člověk si neudělá čas a nejde na to pole a nekope ten plevel a nepracuje s ní, tak to nemá moc význam. Tak vás chceme pozbudit, Možná tohle je jenom takové obecné, ale zkuste si i tohle cvičení udělat. Moje slabá místa při rozvíjení vztahu. Rozpoznat, pojmenovat problém, který mi brání jít do hloubky ve vztazích, které jsou pro mě důležité. Je strašně uspěchaná doba a my nemáme čas na nějakou sebereflexi, nemáme čas, aby jsme přemýšleli nad sebou, nad svými vztahy. A když, tak zjistíme, že je to bolestivé a necháme toho. Zkus, zkuste... Pokud budete chtít uh, se nad tím zamyslet, a tak celkově nad těmi našimi vztahy, jak to máme. a ono, ono je to velice. Víte, ono je to trošku jako jídlo. Někdo jí rád a někdo nejí rád. Uh, máme to spojené s vzorci, které máme. Pokud si na tom pošušňáváme, tak, uh, tak víme, že to je dobré. Ale stejně tak i ve vztazích, když někdo okusí, že to je dobré, že to je naplňující, tak to má rád. Ale, ale mnohdy je to spojené s odvahou, se sebezapřením. Je to prostě udělat krok dál. A my jsme úplně na závěr tak chtěli vás i motivovat v tom, že většina z z nás jsme věřící a sloužíme Bohu a, a věříme tomu, že jsme povoláni k větším věcem, které, které jsou výš než než, než jenom ten, ten náš obzor. A, a pokud člověk žije jenom v rámci svého stínu, tak uh, myslím, že není úplně naplněný a, a spokojený. a Uh, a vztahy, vztahy jsou velice taková někdy obtížná věc, těžká věc. Ale, ale Pán Bůh s námi chce jednat a skrze nás jednat tam v tom bodě, kde jsme dnes, v tom bodě nula. A tak jsme vás chtěli pozbudit. Běžme do toho, běžme dál do těch vztahů, buďme požehnáním a i když je to těžké, tak investujme do toho, jak Petr říkal, prostě, Neseme určitý odkaz, vzory, které vlastně dáváme našim dětem, lidem kolem sebe, můžeme opravdu strašně moc ovlivnit, udělat. A, a, a ty věci jsou životonosné a stojí za to. A to vlastně vztahy jsou. A Petr ještě úplně na závěr. Já jsem chtěl zdůraznit teda to, co už jsem říkal v té, v té první části. Komunikujme, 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 komunikujme. A to, to znamená samozřejmě to, to naslouchání i, i mluvení. A možná úplně ideálně by bylo mít tady promítnuté za sebou, kdyby tam bylo minimálně 20x, 30x různýma velikostma, fontama, barvama napsané komunikujme. Protože tohle je skutečně, skutečně důležité. A chci, abyste si zapamatovali to, že tuhle výzvu komunikujme. Že jste neslyšeli od člověka, pro kterého, o kterém byste si řekli, no tobě se to řekne. <laughs> tobě se to řekne, Komunikujeme. Já to mám těžké. Ale abyste si zapamatovali, že jste, že jste to slyšeli od člověka, pro kterého to nebylo vůbec těžké. A, a Pardon, ano, to nebylo vůbec vůbec lehké. A musel se hodně, hodně, hodně učit během mnoha, mnoha, mnoha let. A, a tím chci dát i, i naději každému, kdo, kdo si říká, je to možné vůbec? Já říkám, je to možné. Uh, Možná, si, možná ještě více introvert než 87%. Možná si ještě více technik z techniku než... Ale, ale já mám pocit, že kdyby byl někdo ještě víc, tak už, už skoro nemám naději, že by se z toho dostal. <laughs> už proto, že by to bylo patologické. Ale, ale já, já chci říct, každý, a chci nás k tomu opravdu vyzvat, je možné z toho vyjít. Je možné z toho vyjít a učme se komunikovat. je to, je to důležité. A na závěr, určitě budeme rádi, když budete třeba chtít nám dát nějakou, nějakou zpětnou vazbu. Je to téma, které my jsme se nespracovávali jenom tady na, na tohle setkání, ale, ale přemýšlíme o něm šířej, protože je to opravdu aktuální věc, takže když budete mít jakýkoliv podnět, myšlenku, doplnění, my s tím chceme vlastně i dále, dále nějak pracovat s tímto tématem. Takže nás to určitě obohatí, doplní. Takže pokud, pokud byste chtěli dát nějakou zpětnou vazbu nebo nějaké doplnění, určitě, určitě, dejte a možná dát, dát vědět prostřednictvím mailu. Moje mailová adresa je je ve všech, ve všech zborových listech. Tak a já bych se teď, teď chtěl, chtěl, bych se teď modlit. A, a chtěl bych opravdu tu věc přinést Pánu. Určitě pokud by potom někdo se chtěl tak jak by individuálně modlit, jsme určitě k dispozici, ale chtěl bych to tak zah, ukončit takovou společnou souhrnou modlitbou. Protože Komunikovat není lehké, jsme velice různí, jsme různorodí, ale přitom Bůh nás postavil do, do blízkých vztahů, ve kterých potřebujeme fungovat. A, a může to velice limitovat náš život, naši službu, naši rodinu, vztahy. A je to prostě důležité a z mého pozorování pro řadu lidí to není lehké téma. A, a není to jednoduché. A právě proto o tom mluvíme, proto, proto pozbuzujeme a chci pozbuzovat pojďme do toho, učme se, já sám jsem v procesu. Řadu věcí bych řekl, jsou fajn, ale jsou věci, ve kterých já sám jsem v procesu a musím být v procesu a chci být v procesu. Tak se chci teď za to modlit a, a tak opravdu nám, nám požehnat. Nebeský Otče, já ti děkuji za to, že, že ty vyzbrojuješ, že dáváš sílu, že, že že zmocňuješ k tomu, abychom věci, které nejsou úplně dobré. Pane, že, že i tehdy, když, když se zdá, že, že s některými věcmi nejde pohnout, že věci jsou, jsou příliš těžké. Pane, ti děkuji za to, že ty jsi pohotový v tom, aby si pomohl. Ty jsi ten, když my k tobě voláme, když, když voláme Pane, pomoz mi. Ty to slyšíš a, a ty to nenecháváš bez reakce. Pane můj, a tak jsme mluvili o komunikaci. Mluvili jsme o tom, že je to důležité, že to má význam do, do těch blízkých vztahů. Pane, ty jsi dal manželství, ty si dal vztahy s rodiči, s prarodiči, vztahy s dětmi. Pane, v ve, ve, každém v tom vztahu je něco vzácného, krásného, co dovede naplňovat život člověka. A tě, pane, prosím, aby ten potenciál, který v tom je, abychom mohli mohli být schopni a učili se komunikovat, tak, aby ten potenciál, který v tom je, abych, aby mohl být zvýšen, aby to co, to, co má být požehnáním, to, co má být radosti, aby nebylo zatíženo, jako by to šlo z těžka. Pomoz nám, pane. Prosím tě, pane, za každého pro kterého je těžké komunikovat. Prosím tě za každého, kdo se z tohle oblasti rve, nebo kdo si říká, já, já tu věc úplně nedovedu rozlišovat, rozpoznávat. Páne, já tě prosím, aby si vkladal nové věci do našich niter. Páne, já tě prosím, aby tam, kde nedovedeme rozlišit, že jde o vážnou věc, abychom to najednou začali rozlišovat. Aby tehdy, když neumíme komunikovat, abychom dovedli překonávat tu bolest. Prosím tě, pane o to. Pomoz nám v tom, ať v tom můžeme můžeme se posouvat a můžeme vidět, jak ty blízké vztahy mohou se mohou zkvétat a mohou být tak, tak dobré, tak sladké pro naši duši. Haleluja. Děkuji ti, pane, že ty věci ti můžeme přinášet. Amen.